Konec léta roku 1945. V Tichomoří končí druhá světová válka. Evropa se začíná vypořádávat s jejími důsledky. V Československu probíhá zatýkání nacistických zločinců, loajálních Němců, ale také skutečných i domnělých českých pomáhačů nacistického režimu. Toto zatýkání a vyšetřování se týká i slavných osobností. V jedné cele se v pankrácké věznici sejdou herečky Adina Mandlová a Lída Bárová. Hana Krupková, spolupracovnice parašutistů výsadku Silver A, židovka Julie a neznámá žena. Kdo z nich bude odsouzen? Stačí k tomu, že Adina Mandlová natočila za války jeden německý film, že byla Lída Bárová před válkou milenkou Josefa Goebbelse. A jak se provinila Hana Krupková, která pomáhala parašutistům? Co potom přeživší s Osvětimi Julie? A jaké tajemství se sebou nese ona neznámá? Na všechny tyto otázky získali odpovědi diváci, kteří přišli do Litoměřického divadla Karla Hynka Máchy ve čtvrtek 29. září. Pražské Švandovo divadlo zde uvedlo drama Pankrác 45, aneb fiktivní příběh založený na skutečných událostech z pera autorky Martiny Kinské, která se rovněž ujala režie. V hlavních a jediných rolích se představily herečky Klára Cibulková, Réka Derži, Eva Josefíková, Andrea Buršová a Bohdana Pavlíková. Představení získalo nominaci na cenu divadelní kritiky v kategorii nejlepší poprvé uvedená česká hra roku 2015. No, umíte vůbec představit? Jezero, vítr ve vlasech, blízký člověk,